Ahoj přátelé, zdravíme vás z RC Profi. V minulém videu jsme se podívali na vylepšený Land Rover Trail od firmy RMT. No a dneska tady máme jeho prémiovou verzi. Land Rover T98. A v čem je tak zvláštní? Na to se dneska podíváme. Takže sáček, v něm nalezneme důležité věci, jako je manuál, sada samolepek, no a doplňky k autíčku a USB nabíječka. Dole v krabici je pak ovladač. No a tady již samotné autíčko. Všímaví diváci si mohli všimnout dvou krabic. To je proto, že ho tady mám v obou barevných variantách. Takže teďka si ty autíčka opět ustrojíme, přiděláme na ně doplňky a pak si je detailně prohlídneme. T98 stejně jako Land Rover Trail má náhon na všechna čtyři kola, převody jsou zde kovové, servořízení je pevně přiděláno k přední nápravě, no a kola nejsou lepená, autíčko má bedloky, což znamená, že disky jsou šroubovatelné. Ten hlavní rozdíl je ale tady. Auto je kompletně vybaveno funkčním LED osvětlením. Na zahrádce je osazena LED rampa, no a při zatočení nám model bliká ve směru jízdy. Osazena je i zadní část, funkční blinkry podle směru jízdy. No a jsou zde i brzdová světla, která vlastně plní i funkci zpátečky. Jedno takové malé upozornění. V případě, že máme dvě autíčka, vždycky nejprve pustíme ovladač a k němu model, který chceme ovládat. A až poté, jakmile se nám to spáruje, pouštíme druhý ovladač a druhé autíčko. Je to z toho důvodu, že ovladač není s autem pevně spárován. Vždycky po zapnutí se párují společně puštěné věci. Takže v tuto chvíli s ním ovládám tenhle model. Vypnu, vrátím se zpátky, no a teď se stejným ovladačem ovládám model druhý. Má to určitě tu výhodu, že v případě, že se ovladači něco stane, nebo utopíme třeba přijímač, není potřeba kupovat obě dvě věci zároveň. Nevýhoda ale je, pokud půjdu třeba jezdit s dětma a oba dva to pustí naraz, tak se můžou hádat, kdo vlastně ovládá které autíčko. Určitě se podívejte na video, kde jsme si ukazovali Land Rover Trail, tam jsme se některé díly trošičku více rozebrali.
No a teďka je čas vzít je ven. Land Rover T98, druhá generace. Model je plně vybavený LED osvětlením a doba jízdy je zhruba hodinu, dokonce i více. Samozřejmě závisí na obtížnosti terénu. Autíčko je určené hlavně pro děti a pro začátečníky, na procházky, na zahradu. No ale určitě se s ním vyvarujme v jízdě v těžkém terénu, na které tohleto autíčko už jenom díky své velikosti není stavěné. Já doufám, že se vám video líbilo, řekli jsme si vše, co bylo potřeba. Pokud náhodou byste zde něco nenašli, najděte si ještě naši recenzi na model Land Rover Trail, kde jsme si některé věci ukázali trošku podrobněji. No a pokud byste chtěli nebo vás zajímá nějaký další model z nabídky RC Profi, určitě nám napište a zkusíme se na ten model příště podívat. No a do té doby zatím mějte se hezky, no a brzo na viděnou.